Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Budeme zdržovat se nějakými úvody předlouhými a pojďme rychle na to, protože je toho opravdu hodně, co můžeme dělat. A co máme dělat? My se zaměříme na jednu zásadní a důležitou věc a tou je zkrášlení toho našeho hřbitovu, abychom mohli otevřít kostel, tím se nám odemkne spousta dalších zajímavých věcí. Tak, na to budeme potřebovat taky docela dost energie a já se chci podívat, co já všechno můžu vařit. Chleba, maso a to moc nic můžu dělat tady. Sandwich z masa lidskýho. Burger, cibuli, to ještě nemůžeme. A želé z medu. Jdeme med a čtyři. Dobrý, tak jídlo asi teďka necháme jídlem. Tak, my budeme muset udělat ještě další věc a to spoustu věcí tady postavit, protože tady spoustu věcí nemáme. Já budu potřebovat udělat chopping spot, takže 5x bilet potřebuju. Tak. Víte, co já jsem mohl udělat? A já to vždycky zapomínám. Tady naklikat toho víc. A on to udělá pak, stačí pak držet F-ko a on jich dělá víc. Na to já vždycky zapomínám a dělám to takhle po jednom. A tohle můžeme rotovat, ale jenom takhle. Já to nemůžu dát na výšku. Hele, dáme to sem. Tak. Takže co teďka? Firewood. To dává potom víc bodíků ohně, ale potřebujeme 10 toho. A my teďka nemáme dřevo, takže budeme muset jít něco pokácet. Tohle můžem. Tak šup. Dolů s tím. Budeme potřebovat hodně dřeva. Nemůžu já dělat pečený houby? Je možný, že můžu dělat pečený houby. Já už nevím všechno, co můžu dělat. A nemůžu. Tady. Jak hraju zároveň sám a na streamech, tak úplně zapomínám, nebo úplně mi to začíná jako lehce splývat, co je zde, co je tam. Co můžu tady, co můžu tam. Co tady potřebuji ještě odemknout. Tak, jo, tohle tam ale. Hele, uděláme, víte co uděláme? To jsem měl na streamu. Uděláme menší vláček. Máme takovýhle vláček. Ano, to srovnávání bude trvat díl, než kdybych to normálně vzal, že jo, a odnesl tam všechno najednou. Ještě tam mám dvě, ale nebudeme se s tím moc tady mazlit. Tak. Ta těžba tady není nějak jako extrémně otravná, ale vždycky nastane jakási doba, jakési období, kdy prostě musíte vyrazit a věnovat se těžbě dřeva, těžbě železa, kamene a tak dále, takže občas prostě je potřeba jít ven a věnovat ten svůj čas jenom té těžbě. Nám dojde energie. Sakra, můžeme si dát aspoň minus zdraví, to si nedám, mimochodem my to můžeme všechno dát hezky takhle do inventáře a potom se to bude brát všechno z inventáře, nebo z inventáře do bedny. Tak, sem dáme houby, můžu houby pečený? Nemám, to se mi odemkne až, dobrá, tak jdeme spát, hele, nedá se. Mrtvolka nám přijela. Já už jsem mimochodem pochopil
už jsem pochopil, správně jsem pochopil, teda doufám, že jsem to pochopil správně, jak fungujou ty lebky a všechno. A Jorik tady je zase, co jsi Joriku? Dobře, je to mnohem hezčí na hřbitově bez něj. Ale stále jsem smutný. Jsem tak sám. Byl jsem špatný, když jsem byl naživu. Měl jsem být lepší osobou. Co tím myslíš? Jsme mrtví, ale stále si zasloužíme nějaký respekt. Dobře, řeknu ti. Tady nám to vysvětlí. Každá mrtvola nebo každé tělo je schránkou pro duši a nosí značky života. Hříchy jsou červené lebky a něco jsou bílé lebky, co nestihl. A dokonce ta nejlepší dekorace, co jsou ty vavříny, nemůže vylepšit hřbitov, nemůže vytvořit hřbitov místem míru, když je plný červených lebek. Okay. Nejsem si jistý, že rozumím tomu, o čem mluvíš. No, tak to jsme dva, hele. To jsme dva, protože já jsem tomu taky nerozuměl. Jsem si jistý, že tomu nerozumíš. No, to je pravda. Doufám, že se budeš dobou... Starej se dobře o ten hřbitov, já tě budu sledovat. Nic nemůžu nic dělat. Jsem tak smutný. Byla taková lehce kráva. Tak tohle si důkladně přečtěte a já se vám to tady pokusím vysvětlit. Tak, vám přijde mrtvola. Tak, takhle to bude vypadat, když ji prdneme na ten pitevní stolek, jo? Má nějaký červený lebky a nějaký bílý lebky. Ona tam je pak ještě tahle zelená srágora, což úplně nevím, co znamená. All humans remains have their unique corpse gases bla bla bla. Jasně, červené a bílé lebky jsou v podstatě spojeny s orgány, nebo s těmi věcmi, které můžeme odoperovat. O, orgány vlastně, všechno tam orgány, no, kostiny jsou orgány, ok. A odstraňováním a balzamováním vlastně upravujeme to množství a typ lebek. Ale nevím, co je tohle. To tady neříká, to tady nevysvětluje stále, dobrá. Hlavním způsobem, jak vylepšit tvůj hřbitov, je pomocí dekoračních objektů, které mají více těch vavřínů. Takže náhrobní kameny, ty zahrádky kolem a tak dále, různý kytky, tam jsou, myslím, že ty záhony a tak. A pak, když si rozkliknete, to je další věc, ono se to pak mění. Já zobrazuji si to jinak. Když si rozkliknete hrob nějaký, tak ty lebky, které jste měli tady, budou zobrazeny takhle. Jo, tady máte vodorovně, tady máte svisle, ještě aby to bylo víc komplikovaný. No a teďka, když bychom... Dobře, máme mrtvolu a ta má jednu červenou lebku a takhle dvě bílé lebky. Ta červená lebka a ta červená linie značí to, že nám to v podstatě polkne ten vavřín. Jo? Řekněme, že tam dáme tenhle kamenný náhrobní kámen a ten má dva body dekorace, dva vavříny. Ale vzhledem k tomu, že tady máme tu jednu červenou lebku, tak se vyplní to místo u ní tím jedním vavřínem. Ono se tomu prostě musí vyplnit. Takže nám to spolkne ten jeden bodík. A tady už je bílá lebka, takže to je v pohodě. A ten druhý vavřín je tady, takže ve výsledku máme pouze jeden bodík. Co ty bílé lebky ještě značí, je maximální množství bodíků, který máme, to znamená, kterých můžeme dosáhnout. To znamená, já tam dám ještě nějakou další dekoraci, která má třeba, řekněme, dva bodíky, ale vzhledem k tomu, že už tady mám jenom jednu bílou lebku, tak se mi započítá jenom jeden bodík a ten druhý prostě se tam už jakoby nevleze, jo? Ale furt nevím, co je to těch 70%. Možná tím, jak se to... Tím, jak se to kazí. Jasně, už mi to došlo, ale proč to tady nepíšou, sakra. Tím, jak se ta mrtvola tam podává nějakou, že, nějaký datum spotřeby. a to je vyjádření procentuálně. To znamená, když ta mrtvola vám... Teď jí tam dovezl oslík a má nějaký procenta, jakože jak je fresh. A to značí, to pak, když jí otevřeme na tom stole, tak to je vyznačeno takhle ty procenta. Tak hned si to ukážeme, protože my tam máme mrtvolu, takže... Budeme hned se podívat, to je takový mrtvolný video.
aspoň konečně já to chápu a vy to se mnou snad také pochopíte. Jo, 78%. Tak pojď sem rychle. A teď škoda, že to není vidět teďka. Dáme jí dolů, jo, 78%. Prd, 79%. OK, tak je tady chládek asi, tak ještě v pohodě. Tak, a teď další zásadní věc. A bohužel zásadní věc, což mě trošku jako krká na tomhle, je, jsou tyhle orgány. A to jsou věci, to vlastně k tomu budete potřebovat Wikipedii. Víceméně. Graveyard Keeper Wiki, jo. A tam si zadáte autopsy table a vyleze vám seznam orgánů, seznam věcí, které můžete vyoperovat z toho těla a jakým způsobem, jak a kolik lebek tam přidávají, ubírají a tak dále, jo. Tyhle zrovna si pamatuju. Tohle to myslím, že přidává červenou lebku. Tohle z toho odebírá červenou, ta krev a tuk, to jsou nejdůležitější dvě věci, které máte. Ty budete odebírat skoro furt. Krev a tuk odebírají červenou lebku a přidávají bílou lebku. Tak hele, zkusím odebrat krev, jasně. Problém je, že se vám to může taky nepovíst. To znamená, vy to zkazíte a ještě se to zhorší. Přesně jako teďka. Někdy se to zhorší a někdy mám takový pocit, že se mi to zhoršilo. Už teď si nejsem jistý, abych pravdu řekl. Teď se to nezhoršilo teda konkrétně, ale myslím si, že se mi stalo, že už se to jako i zhoršilo tím. Ale nepovedlo se mi to. Krev nemáme, myslím. Máme, krev máme, OK, krev máme, ale nepovedlo se jako vylepšit ten vzhled. Tak zkusíme ještě tuk odebrat. Jakou liposukci tady uděláme. Výborně, to se podařilo. Zmizela tedy jedna ta červená lebka a nahradila ji jedna bílá lebka. Teď kdybychom odebrali maso, tak tam přidáme červenou lebku. Což já dělat nebudu. Vezmem tělo, půjdem to rychle pohřbít. Ale ne, to tělo potřebujem taky přece. A dáme to sem. Další věc. Pokud to tělo je vyloženě fakt zmrvený, pokud jste ho zmrvili to tělo, nebo pokud prostě to... Počkej, tady máme hrob, nepotřebujeme. Pokud to tělo bylo tak špatný, že ho na ten hřbitov dávat nechcete, nemusíte, prostě ho hoďte do řeky. Já se vsadím, že ten krok, že to hodíte do řeky, bude mít nějaký neblahý účinek pak v další fázi hry. Já sám nevím, upřímně, nevím, ale myslím si to. Protože ta řeka teče, víme to, kam teče? Myslím, že to víme, ne? Už jsme si to říkali. Do města. A pokud to nevíme, tak teče do města. Ten keř mi tady vadil. Fakt vyloženě mi tam vadil. Tak já potřebuji ještě, pak budeme muset opravovat tyhle ty... jo, já to nemůžu vlastně ještě dělat, že jo? Jo, a tady odebíráme další věci, což jsou lepky kosti kůže. Kůže třeba potřeba na tvorbu papíru. Jo, pro psaní knih a tak dále. Lepky, zatím úplně nevím, kosti. Zase další věci, ke kterým potřebujete prostě... Tohle si nepamatuju. Tyhle orgány, mozek, srdce a vnitřnosti, si pamatuju, co dělají. Odebírá... odebere to jednu nebo dvě červený... lebky a jednu nebo... dvě bílé lebky, myslím, že. Jo, buď to odebere červenou a bílou, anebo to odebere dvě červené a dvě bílé. Teď, myslím, že to tak je. Aha, hrozný. Nevím, proč to tam jako nemůžou napsat. Je to fakt škoda, že to tam není jako napsaný, když už to máte teda jako, jakože, jo. Mám to vyzkoumaný, tak... Proč to držet jako tajemství? Tak, půjdeme dělat ještě tady to naše, co máme rozdělaný. Dneska bude nějaký kraftovací. Takový kraftovací, hele, uděláme oba. Taký kraftovací video, protože potřebujeme. Je to nutný tohle dodělat, udělat. Jo, hele, máme docela dost bodíků už technologií, tak tady přiložíme teda, jo, vidíte to? Za 10 firewoodů získáme 90 ohně. A to stojí 30, takže 3x 30 je asi 90. Výborně, tak dáme sem, máme dva certifikáty, budeme moci jít i do, jak se tomu nadává, do města, do vesnice a tam
tam to odevzdat a vyměnit za peníze. Já jsem si z téhle truličky udělal takhle na ty zbytky. Co můžeme dál stavět? Pec máme, pec nám spadla, to máme, to máme, to máme, to nechceme. Dobrá. Tak, my potřebujeme začít umět dělat hřebíky a podobné blbosti, což je tohle. Výborně. Unlockni to, paráda. Můžeme ještě něco unlocknout, tady nic. Hele, tady můžeme udělat stone working noise. To chci. A mining. Ha. Tak. Počkej. Potřebujeme tohle. A. Ah. Oh, na to potřebujeme simple iron part. A dva ty bilety. Počkej, tak dva bilety uděláme. Nebo uděláme víc biletů teda. Nebo takhle tři. Prdneme je sem a... Já potřebuji udělat teda wooden anvil, na to potřebujeme simple iron parts. A vzhledem tomu, že iron parts a hřebíky a takhle si dělají právě na tom wooden anvil, na té kovadlině dřevěný, tak my to nemůžeme udělat, že? Takže to budeme muset koupit. Jo. A pak stone cutter, na to potřebujeme hřebíky a hřebíky taky dělat nemůžeme. Takže jdeme do města, jdeme odevzdat ty naše certifikáty. Tak, tohle to je zahrada. A property in forfeiture, to úplně nevím co. Pro komerční účely kontaktujte majitele taverny Horadrika. OK, my budeme potřebovat tady listinu o nároku na ten pozemek. No, jenom prozradím, že pozemek vlastní obchodník. A my se s tím obchodníkem budeme muset dohodnout, že nám to přenechá. Respektive, že my to budeme moc využívat. A to farmaření pak bude velkým zdrojem vlastně jídla, nebo spíš potravin, jako tady salátů a zelí, to je salát spíš teda. A mrkve a všeho možného. My to můžeme tady ukrást, mimochodem. A ono se to hodí, protože tím si nakradete semínka. Jo, oni z toho vypadnou, když teda takhle budeme přeskakovat z tématu na téma. Kebič je zelí, ne? To je zelí. Nebo kapusta, teď nevím. Pak crop waste, což je prostě odpad, že jo, nějaký z toho pole. A to se dává na hnůj a pak máme 6 semínek. Problém je, že vy sázíte po 4. Jo, každý políčko vyžaduje 4 semínka, takže 4. A my máme 6, takže 2 nám zbydou. Ale můžeme zasadit pak, až budeme vlastnit tu zahrádku, tak svoje první políčko. A tohle je zajímavý, že jenom tohle můžeme jako ukrást, sklidit. A tohle, tady tu řepu, myslím, že to je řepa nebo něco takového, to nemůžeme, nevím. A nikde nic jiného nemůžeme už, jenom tamto. Tak, pojďme za Horadrikem, zeptáme se ho na zahradu. Našel jsem opuštěnou zahradu blízko hřbitova, můžeš mi o ní něco říct? A ta zahrada! Přivlastnil si ten obchodník, aby pokryl něčí dluhy. Nemůžu najít nikoho, kdo by s ní něco dělal. Můžu ti dát povolení, že ji můžeš používat. Kdo jiný by souhlasil s pěstováním polí blízko hřbitova? No, to je fakt. Aha, takže výborně, můžeme postavit políčko a dostali jsme to povolení. Tak, budeme dál poslouchat. To zní dobře. Dobrá, ale stále potřebuješ si promluvit s obchodníkem, je to jeho majetek. Není zrovna jako úplně košer ti dát povolení ani bez jeho souhlasu, ale
Ale bude to v pohodě, pokud slíbíš, že si s ním potom promluvíš. Jo, jasně, promluvím si s ním potom. Tak. Máme úkol promluvit si s obchodníkem tady na tomhle. Chodí sem každý tenhle ten a vlastní 100 dolů jižně od hospody. To víme, nebo já to vím, teď už to víte taky. Prodáme 2 certifikáty. Noise a... To je všechno asi. Jo, a půjdeme ke kováři a koupíme nějaký simple party. Potřebujeme jeden teda, takže asi jeden. Tady je mimochodem ta 100 dola. Já nevím, jestli můžu tady už... Tady je totiž podzemí, možná můžeme do podzemí. Jestli jsme to odhalili. Teď nevím. Kováři, máš simple part? Máš simple part? Tak já si jeden vezmu, díky ti. A to je všechno. Zbytečně nebudeme utrácet. Nepotřebujeme zbytečně utrácet. Ty bobule tady myslím, že můžu krást. Kytky taky můžu krást. No, ale mrkev to, tahle je už vyzrála. No, ta je, ale ukrásně. Ale tady, tady toho je. Krtek, zar krtku. Jo, a tohle nemůžu. Tak mě by zajímalo, jestli tam to je bug. To třeba můžu pokácet, jo. Jestli to je bug, že to můžu sklidit, ty dvě políčka, nebo jestli to je míněno. A, můžeme do podzemí. A, to je uzamčený z druhé strany. Tady je mimochodem tajný vstup, nebo výstup, jak se to vezme. Záleží, odkud jdete, kam. Z podzemí chodeb, které vedou pod kostelem, hřbitovem a márnicí a vaší chatkou. A vy ty chodby můžete využívat, protože to je rychlejší. Je to mezi nimi se pohybovat je rychlejší než tady takhle nahoře. Kdy tam bude ten? Hele, zítra tam bude obchodník, tak to s tím pak domluvíme. Tak, máme claim property, ale můžeme už teďka, takže dáme takhle políčka, takhle vystavíte políčka a vykopeme. Já můžu jenom sázet jednu věc, protože nemám víc semínek. Ovšem, my jsme si mohli stavit u toho, u farmáře a nakoupit nějaký semena, že jo? To jsme mohli, sakra. Tak a jo, máme... Teď jsem si tak uvědomil, ve většině her to množství, který potřebujete, máte na téhle straně. A to množství, který máte na téhle straně, že jo? To je to naopak. Už vím, proč mi to mate. Tak. Máme zasazeno. Dobrá, my tady bychom měli být schopni postavit tu... Ten wooden anvil. Já to dám. Kam já to dám? Já to dám sem třeba. Jsem to dal minule jinam, ale tady... Tady to bude tak lepší. Tak, teď potřebujeme hřebíky. A myslím si, že jsme potřebovali ještě něco takového. A nemáme energii. Takže to je blbé. A musíme jít spát. Já se ještě podívám, jestli tady náhodou není mrtvola. Ne. A on by cinkal oslík, ale... Jistota je jistota. Mrtvola se kazí a to nechceme. Přesně tohle je ten důvod, proč je důležitý mít jídlo a vařit v téhle hře, protože nemusíte tak často chodit spát a neujde tolik času a nevyplýtváte tolik času. Takže máme noc, bude brzo ráno. Uděláme tady tu práci. Muset jít natěžit ještě železo. Co jsem to chtěl stavět? Stonecutter. Ten postavíme zde. Tak. Výborně. A my můžeme dělat důležité věci a to je kus kamene. A pak ještě můžeme tady dělat zahrádku, ale to tady není zatím. A co ještě chceme? Ne, tady nic nechceme, tady chceme. Tady asi nic nechceme, tady chceme. Technologie chceme.
A tohle potřebujeme, kompost. A tohle potřebujeme. Ale já nevím úplně, kde sehnat. No, možná vím. Na... Jak se tomu nadává? Na stromy. Sázení stromů. Postavíme si kompost. Tam budeme kompostovat. Ne, 10 sakra, 10. Tady budeme muset postavit bedničku mimochodem. A tesařský stůl potřebuju, jo, vidíte to, tesařský stůl, ne sem. Sem, tak, potřebuju... 10, tohle můžeme dát sem, tohle můžeme dát taky sem, tohle si necháme a tohle si taky necháme. Co potřebuju na bedničku mimochodem? 4 máme, 2 hřebíky ještě a 4 simple party, OK. Tak to můžeme udělat rovnou. Jasně, hřebíky uděláme rovnou, simple party uděláme rovnou a pak dole vytvoříme tu bedničku. A bude to. A půjdeme natěžit ještě nějaký železo. Bude ideální. Takže kompost. A dávám sem. A... Já chci, že tady nemůžu stavět bedničku. Když jsem tady mohl stavět vždycky bedničku. Možná se mi to odemkne později. Uvidíme. Tak nic, no. Tak. A potřebujeme 8, máme jenom 5 zatím, takže až nám vyroste tohle. Tohle zatím odevzdáme, tyhle ty věci odevzdáme sem. Dobrý, máme lektvar 6 energií, to je fajn. Jdem natěžit nějaký železo, potřebujeme železo. Tady budou slisky, anebo... Jo, jsou tady slisky, musíme bojovat. Probojovat se, double hit. Výborně. Výborně, budeme mít nějaké želé. Musím říct, že co se týče boje, tak 100x lepší než Stardew Valley, teda aspoň pro mě. Mě v boj ve Stardew Valley absolutně neseděl. Au, mě zasáhl. Mě zasáhl, ale neubral mi zdraví, zajímavé. Nebo tam se, ne, to bylo možná jeho mý úspět. Myslím si, že mě mý úspět. Ve Stardew Valley ten pohyb mi prostě absolutně nesedl. To bylo něco, co, s čím jsem tam zápasil a nějak mi to nešlo. Tady naopak velice, velice mi to sedí, je to velice responzivní to ovládání. Postava dělá přesně to, co chci. Tak, to by stačilo asi. Můžeme tohle... Jo, vidíte to, trunk tady, výborně. Aha, máme. Tak, akorát potřebujeme dřevo. Tak, dali jsme, máme dalších, máme 100 teďka, výborně, tak dáme. Všechno ostatní dáme semhle. A jo, no ale my budeme potřebovat ty věci s sebou, protože tam... Takže, co to bylo? 4 a 4, že jo? 4, 4, 4? Já nemám 4. OK. Takže... Jo, oni se dělají 3 jenom. Aha, já myslím, že... Jo, nemám energii. Tak to ne, to nebudu spát. Použijeme lektvar. Tak, výborně. A jdeme dolů. A výborně, trunk. Postavíme. To můžeme rotovat. Postavíme zde. Paráda. Dělej, dostav to. Než padnu únavou a vyčerpáním. A sem dáme naši první úrodu. Tohle to dám do kuchyně a semínka. Tak. No to pak, to je super věc, že my to nemusíme mít, že jo, v ruce všechno, nebo v baglu, v inventáři, ale na tu zónu tady, na to pole, to bere i z toho, z té bedničky a z těch případních dalších bedniček, který tady můžeme mít. Což je naprosto geniální funkce té hry. Se mi strašně líbí. Tak. Želé dáme sem. Pak půjdeme... ještě aby jsme to teda měli komplet. Pořádek musí být. Sem. Tak. A
abychom udělali to želé uvařit, tak potřebujeme medík, med budeme pak nachytat, sezbírat z úlů včelích. Ty vím, kde jsou, takže to si sbíráme. Mimochodem můžete tady i dělat včelaře, takže to je taky super. No a my si půjdeme lehnout a tímto pro dnešek ukončíme tuhle epizodu. Takže já vám s tímhle sladkým spánkem moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jak už uvidíme zase někdy příště. Tak čau.